Vesmírní průzkumníci, mimozemský život a exoplanety. Kdo už ví, kdo se účastnil vesmírných průzkumů, ví, že dnes, že musí opět přijít ten můj klasický slide, a to je, jestli znáte Kita, jestli znáte Paxiho, je to řečnická otázka, nemusíte mi odpovídat do chatu, ale jestli znáte Kita Paxiho, a je to velmi příhodné, protože Kit je vlastně robot, že je to robot, který proskoumává vesmír, je to nový hrdina seriálu Cosmix, který běží na Dčku každé pondělí od 16.45. Pozor, někdy je to od 16.40, jo, tak jako koukejte program. No a Paxi, proč říkám, že to je tematické, Paxi to je maskot Evropské kosmické agentury a je to vlastně malý mimozemšťánek, který pochází z planety LEO a je to teda maskot kosmické agentury, té evropské, té, která je Česká republika členem už 12 let, a teda můžeme mít možnost jednoho dne mít zase svého astronauta. Máme ty možnosti, jak posílat své družice v zásadě na oběžnou dráhu a tak dál, větší než v minulosti. To znamená, možná je znáte oba, pak si ho primárně z videí na YouTube. Slyšel jsem, že spousta učitelů používá ta videa právě ve výuce. Ale tohle už znáte, tenhle slide, většina z vás. Ale my pokročíme, že jo? Ta základní otázka, která velmi často vyskakuje a není to jenom u dětí, je to u dospěláků, jo? Nejste rozhodně jediní, kdo tady si pokládá takovou otázku, jestli UFO nebo mimozemšťan. Musíme si to nějakým způsobem logicky vysvětlit. Podívejte se na to. Co je to to UFO? UFO je, prosím pěkně, zkratka. Je to zkratka z anglického unidentified flying object, to znamená v češtině neidentifikovatelný létající objekt. Co to znamená? Pokud za váma někdo někdy přijde a řekne vám, viděl jsem UFO, a vy se ho zeptáte, fakt, a co to bylo? A on vám řekne, no, byl to určitě lítající talíř, ve kterém seděli čtyři mimozemšťani, takový ty zelení s modrýma očima, zelení jinak a tak dále. Tak je to blbost, že jo? Protože to v ten moment není neidentifikovatelný. On řekl, co to bylo. Chápete? Tohle totiž znamená, že vlastně to letí a nevíte, co to je. Pokud někdo řekne létající talíř, tak už jako ví, co to je, že to je létající talíř. Takže pokud vezmu hrneček a hodím s ním a někdo uvidí jenom nějaký, ne záblesk, ale uvidí prostě nějaký předmět letící oblohou, tak taky je to UFO, a přitom to je hrníček. Pokud vezmu tušku a hodím ji a někdo, ten pozorovatel, nebude vědět, co to letělo, jestli to byla tuška, jestli to byla slámka, jestli to byla lžička nebo něco takového, tak to je UFO. Neidentifikovatelný létající objekt. Nevím, co to je, letělo to. Jo? Takže je hloupost nazvat UFO, mimozemšťany nebo něčím takovým. Jo? Prostě letí to, nevíte, co to je, a hotovo. Jo? Takže to si zapamatujte, budete to mít samozřejmě v prezentaci, kterou vám potom pošlu. No a co máme ten mimozemšťan? No úplně jednoduše. Rozdělte si to slovo, že jo, je to mimo zemi a šťan, to znamená nějaký, že jak se říká, pozemšťan, že jo, to znamená, že někde nějaký obyvatel něčeho, jo. To znamená, co to je ten mimozemšťan? No, cokoliv, co žije mimo zemi. Cokoliv. A to může být opravdu cokoliv. Může to být pandulák zelený pandulák s třemi prsty a obrovskýma očima, že jo? A nebo to může být bakterie, může to být nějaký brouček, jo? Může to být rybička nějaká velmi podivná, která plave v nějakých oceánech. To všechno je mimozemšťan, protože žije mimo zemi. Jo? Super. Takže to máme takový úvod do té problematiky, že jo? Tak. Ale abychom se nezastavovali, aby nám to odsýpalo, kde tedy hledat mimozemský život? To je velmi důležitá otázka, že jo? Kde ho tedy hledat? Protože hledáme ho tedy mimo Zemi. Jo? Pokud si řekneme, že třeba astronauti, a teď už to záleží opravdu na vás, pokud si řekneme, že máme astronauty na Mezinárodní vesmírné stanici třeba, a vlastně oni sedí, že jo, nebo poletují, že jo, ve stavu bez tíže té lodi, že jo, na ISS a obíhají planetu Zemi,
No taky, tak jsou taky trošku mimo zemšťaní, že jo? Protože jsou mimo zemi, jo? V zásadě v ten moment by se dalo i říct, že to jsou i lidé, kteří letí v letadle, no, to už je trošku, že jo, ošemetné, že? Ono ten pojem, jo, přece člověk, který letí v letadle, odstartoval ze země a přistane někde jinde na zemi, přece nemůže být úplně mimozemšťan. Takže se bavíme o tom, že to jsou opravdu živočichové, kteří jsou dále, jo, někde dál. A pokud by to byl nějaký asteroid, nějaká planetka, měsíc nebo někde dál, tak to už by asi mimozemšťan byl, že? Takže kde tedy hledat mimozemský život? Důležité je si říct, co vlastně hledáme. Jo, já jsem říkal, že může to být brouček, zelený pandulák nebo co. Ale to už je v zásadě nějaký výsledek. Pokud my jako lidé budeme chtít hledat a neřekneme si, že máme mikroskopy, se kterými teď poletíme na Mars, ale jako lidé tam budeme zkoumat najednou ty kameny a kdo ví co všechno, tak si musíme říct, jakou známku, jo, co je tím, co chceme najít. A potom, pokud to tam najdeme, tak co tam budeme hledat, když to tam je? Asi teď vám to možná zní komplikovaně, ale hned to pochopíte. Protože to, co my prostě hledáme, je H2O, že jo, je to voda. My hledáme život tak, jak jej známe. Jo, tak, jak jej známe my, rostliny, živočichové, že jo, rybičky, lvi, tygři, brouci, všichni nějakým způsobem potřebují vodu, že, aby se vyvinuli. Prostě jsou v nich, je voda, je v nich obsažená. V nás, že naše lidské tělo tvoří z obrovitánské části právě voda. Takže hledáme vodu, ale to logicky nemůže být jediná podmínka. Protože ve sluneční soustavě toho H2O máme strašně moc. Strašně moc, úplně jako opravdu moc, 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 jo? Že jo, máme zemi, kde H2O ani neřešme, protože jí je opravdu velké množství. Ale co takový Mars? Vy jste třeba určitě slyšeli, že na Marsu, že jo, na jeho ledových čepičkách, na pólech, takže tam jsou opravdu obrovitánské takové ledové bloky, že pod povrchem Marsu se nachází v zásadě moře a oceány, které jsou zmrzlé. Komety, že jo, pokud jsme se tady bavili v předchozích kurzech i o kometách, že jo, komety obsahují obrovitánské množství vody. Je to jeden ze zdrojů vody, které byly zdrojem vody na Zemi. Jo? Vy, kdo jste sledovali moje kurzy, tak víte, že na měsíci je voda v pólech, v kráterech, v pólech, že jo? V hlubokých kráterech na pólech. Je tam voda, zmrzlá voda na Merkuru. Na nejbližší planetě ke Slunci je voda. Zase v pólech je to oblast, nebo na pólech, v kráterech, je to oblast, kam světlo nikdy nezasvítilo. Prostě pól, že jo, sluníčko, to znamená, netrefí se dovnitř, neohřeje ten materiál, který je v tom kráteru, a to znamená, že tam vlastně za celou existenci té planety nebo toho tělesa nezasvítilo slunce, neohřálo ten, řekněme si, vodní led, a to znamená, že ta voda tam je, ale prostě není kapalná. To znamená, to, co si potřebujeme nějakým způsobem ještě vydefinovat, je to, že hledáme tedy H2O, hledáme nějaké teplo, které tu vodu z těch ledových podmínek vesmíru dokáže v zásadě roztopit, aby ta voda prostála a mohli jsme jí kapalnou. Ale pozor, ani toho tepla nemůže být moc, protože vy všichni určitě víte, že když vodu ohřejete moc, samozřejmě záleží za jakého tlaku, to je věc, kterou se budete učit, ale pokud vezmu vodu a budu ji ohřívat moc, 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 tak se může stát, že se mi vypaří, že jo, nebo projde bodem varu, ona se nějakým způsobem vypařuje pořád, to, ale že projde nějakým bodem varu a zmizí nám ta voda, že? Takže hledáme vodu kapalnou. No a teď teda, kde ji teda najdeme? Kde ji najdeme? No, kapalnou vodu na Zemi. Je jí tady spousta, že? Na Zemi víme moře, oceány, řeky, potoky a všechno další. Podzemní ložiska vody taky. No ale kde ji najdeme teda, když chceme hledat mimozemský život, že? My se nebavíme už tady o Zemi. Tak koukejte. Teď máte možnost do chatu napsat mi, co tady je za slide.
co to je za obrázek? Co vidíte na obrázku? Viděl jsem to několikrát správně v chatu, mohli jste to počítat, tak kdo zrovna byl pozorný, tak se mohl koukat, co tam zrovna naskakovalo za odpověď a jak jsem zrovna odpověděl, že to je správně, že? Tohle jsou prosím ty Galileovy měsíce. To jsou 4 měsíce Jupitera, největší planety sluneční soustavy, a je to Ganymed, Kalisto, Io a Europa. 4 měsíce Jupitera, ty největší, pozor, ty největší měsíce Jupitera. Ganymedes, tady ten vlevo, tak je největším měsícem sluneční soustavy dokonce. No, největším měsícem sluneční soustavy je větší než náš měsíc třeba. Jo? Takže to jsou 4 největší měsíce Jupitera. No a jenom pro zajímavost, tak Jupiter má aktuálně 79 měsíců. Jo? Tohle jsou pouze 4 z nich. Pouze 4 z nich. A proč říkám, kde najdeme teda kapalnou vodu? No, možná se budete divit, ale právě na Jupiterových měsících, nebo na, to je trošku odvážné říct, že na Jupiterových měsících, protože spíš v Jupiterových měsících je kapalná voda. Jak na Ganymedu, to už nějakým způsobem probíhají výzkumy, tak hlavně na Evropě. Na ledovém měsíci Europa, vlastně nejmenším ze 4 Galileových měsíců Jupitera. Takže na měsíci Evropě je právě voda. A podívejte se, ono v podstatě, když se na to podíváte, tak to je, to tady to je nějaká vizualizace, to znamená, jak by ta voda tam mohla vypadat. No, ona pravděpodobně totiž, protože Jupiter je od sluníčka velmi daleko a my jsme si jasně řekli, že nestačí jenom ta voda, která si je rozprostřená vesmírem, hlavně v podobě ale pevné, že jo, v pevném skupenství, v podobě ledu, nebo nějakých krystalků, že jo, třeba ledu. To znamená, u Jupitera už je obrovská zima. Takže ta voda tam zmrzne. Strašně rychle tam zmrzne. Tam máte minus 150 stupňů. Jo? A i když tam svítí sluníčko, tak tam se nedá ohřát ta voda vlastně natolik, aby se jen tak roztopila. Takže podmínky zkrátka tam nejsou takové, aby ta voda tam mohla být kapalná na tom povrchu. Takže vidíte, že se očekává, a nejenom očekává, že právě měsíc Jupitera Europa obsahuje obrovitánské množství vody, která je ale schovaná pod ledovou pokrývkou, pod několika kilometr velkou, hrubou, tlustou krustou, kterou je vlastně Europa chráněna před okolním vesmírem, když to tak řekneme. Jo? To znamená, že tady je zmrzla, jako když vám voda zmrzne na rybníce, akorát najednou ten rybník tady má tu ledovou vrstvu několika kilometrovou a pod tím je oceán, obrovitánský oceán. A podívejte se na to, tohle už je skutečná fotka, ale pozor, jo, teď jenom, ať mě neberete za slovo, tohle sice je skutečná fotka z roku 2014 a 2016, kterou pořídil Hubbleův teleskop, pokud se nemýlím, ale tady tohle tady je jako zakrytá, je schovaná ta Europa, která normálně jako září v tom oboru, který byste jako zrovna chtěli zkoumat, nebo chcete zkoumat, takže ji takhle zakryli, jo. Takže když bych tam dal černé kolečko, tak to zakryju, aby mi nezářila v podstatě, protože já se chci zaměřit na její okolí. Na okolí okolo toho měsíce. A podívejte se na to. Tady vidíme takzvaný plům. Plům je v podstatě výtrysk. A to je výtrysk vody. Ono se totiž opravdu děje to, že ta krusta, kterou tady máte, tak ta krusta praská. Ona praská právě tím, jak pod ní je spousta množství vody. Je tam, probíhají tam, nazveme to geotermální reakce, to znamená ohřívání ze spoda, z nitra té Evropy. A to je přesně ten důvod, proč ta voda může být roztátá. Protože ten měsíc, představte si to, vydává teplo ze svého jádra do toho měsíce a ohřívá tu vodu ze spoda, jo? Ohřívá to jádro toho měsíce, ohřívá tu vodu a proto je tam tekutá. A občas tam prostě nastane moment, že ta Europa, že ten měsíc, ta krusta ledová praskne. A jakmile praskne, tak vystřelí gejzír pryč do vesmíru obrovského množství vody.
Jo, obrovského množství vody vystřelí gejzír do vesmíru a takovéhle fotky jsou právě důkazem toho, že tam ta voda opravdu je a tryská ven. Jo, to znamená, měsíc má aktivní jádro stejně jako naše planeta Země, ohřívá tedy tepelně zevnitř toho měsíce tu vodu, která je roztopená, ale okolí vesmíru to ochladilo natolik, že tam máme led, tam zmrzlé ze zhora. Je tam krusta, ale každopádně důležité je, že tam je kapalná voda. A pokud je tam ze spoda i teplo, a kdo ví, jak se život šíří vesmírem, tak je možné, že v těch oceánech, které na Evropě jsou, že tam třeba právě ten život může být. Nějaké rybičky, nějaké bakterie, nějací malí broučci. Něco opravdu v těch oceánech může plavat a rozhodně lidé to chtějí vyzkoumat. Plánuje se opravdu několik misí, které poletí zkoumat právě měsíc. A nejenom měsíc Evropu, ale měsíce Jupitera, například mise JUICE, která je Evropské kosmické agentury. A představte si, že právě na téhleté misi pracují čeští vědci, třeba z astronomického ústavu. Jo? Takže máme tady Evropu, jeden z úžasných a možných cílů pro mimozemský život, dokonce přímo ve sluneční soustavě. Pojďme dál. A úplně stejný případ je měsíc Enceladus. Zapneme prosím chat a prosím napište mi do chatu, které planety je měsíc Enceladus měsícem. Enceladus je měsíc Saturnu. Enceladus je měsíc Saturnu, takže představte si, že ještě dále od Slunce, jo, to znamená, máte Merkur, Venuše, Země, Mars, Jupiter, že jo, teď jsme u něho byli, a pak máme Saturn, a dokonce u Saturnu jsou měsíce, které tu vodu obsahují, ale tím hlavním důkazem je právě měsíc Enceladus, který je teda od Saturnu. Není tak úplně velký, je to celkem prcek, ale podívejte se na to, tady ty gejzíry opět můžete vidět, které tryskají ven z toho měsíce a opravdu se jedná o vodu, je to opravdu voda. A jak to víme? No protože kolem Enceladu, Enceladus, a tak to zkusíme, pojďme to, ještě dáme chat, jo? Kačí, prosím, zapni nám chat a zkusíme ještě jednu otázku, ta je velmi těžká. Budete vědět, která sonda ve spolupráci americké NASA a evropské ESA zkoumala Enceladus a celou planetu Saturn? Prosím do chatu. No tak, ale to je mazec teda. Takže mi napíšete tolik správných odpovědí od sondy Cassini. Jsem fakt nečekal teda. Fakt jsem nečekal. Výborně, tleskám. Jako klobouk dolů, protože vědět tolik Cassini, tolik vás vědělo Cassini a dokonce někteří píší, že i Huygens, to znamená Cassini-Huygens, to byla právě ta spolupráce mezi americkou NASA a evropskou ESA, tak to koukám. Výborně, moc děkuju. Opět mám pozitivní pocit nejenom z mých lekcí, ale z toho, co víte všechno o vesmíru a o misích, sondách a tak dále. Paráda. Moc děkuju. No a my si k tomu pustíme jedno video. Dokonce koukám, že mi to tam někdo možná napsal. Já nechávám sdílet obrazovku samozřejmě a přepínám na video. Na video o sondě Cassini, která zkoumala planetu Saturn. Sonda Cassini. Úkolem její mise je prozkoumat velkolepost planety Saturn a jeho měsíců. Po 20 letech ve vesmíru však postupně dochází sondě palivo. Aby se ochránili měsíce Saturnu, které mohou být nositeli mimozemského života, naplánoval se pro tohoto poutníka úžasný konec.
Po 7 letech na cestě. V roce 2004 sonda dorazila k Saturnu. SLI burn attitude and pointing position. Light up the rockets. Cassini celou cestu nesla pasažéra. European Huygens probe. Vůbec první lidmi sestrojený objekt v historii, kterému se podařilo přistát v tak vzdáleném světě naší sluneční soustavy. Více než 10 let se s námi Cassini dělila o krásy Saturnu a jeho ledových měsíců. Měsíců, kde do moří plných metanu vtékají řeky. Kde do vesmíru tryskají gejzír ledu a plynu z oceánu plných vody, které by mohly být přístavem života. A Saturn, gigantický svět, kterému vládnou zuřící bouře a jemná harmonie gravitace. Nyní má před sebou Cassini poslední z Grusu nový úkol. Velké finále bude neopakovatelným dobrodružstvím. 22 průletů mezi planetou a jejími prstenci. Opakovaně se spustí do těchto neprobádaných končin a pomůže nám pochopit původ Saturnových prstenců a planety samotné lépe než kdykoliv předtím. Při posledním objevu Cassini vyrazí vstříc Saturnu. Přitom bude anténou mířit přímo na Zemi, aby se s námi mohla naposledy rozloučit. V atmosféře Saturnu cesta končí. Nakonec se Cassini stane součástí planety samotné. Tak, tohle byl teda příběh sondy Cassini. Dovolím si říct, pokud jste poznali Dabera, tak se vám omlouvám. Každopádně je to příběh krásný, který určitě vám pošlu, abyste se na něj mohli podívat třeba znovu s lepším zvukem. Já to video mám strašně rád právě, protože je moc pěkně udělané. A mohli jste právě vidět opravdu a slyšet ten příběh, to znamená i to, jak prolétala sonda Cassini okolo měsíce Enceladu a proletěla právě těmi ledovými gejzíry. Ona proletěla přímo tím gejzírem a nazbírala právě vzorky té vody, která tryskala do vesmíru. Takže proto my víme, že to je opravdu voda. A dokonce výzkumy nasvědčují opravdu, že by se mohlo jednat, že i v té vodě je obsažen organický materiál. To znamená, že by opravdu něco v těch oceánech pod tou ledovou krustou mohlo žít. Jo? Takže to máme měsíc Enceladus. Jo? No ale to máme naši sluneční soustavu. Těch míst je opravdu celá řada, ale my to, co chceme řešit pravděpodobně nejvíce, jsou třeba i nějací opravdu jako inteligentní tvorové, nějací vyspělí, nějaká civilizace, že? A to asi nebudeme hledat ne ve sluneční soustavě na měsících, které přece jenom nějak aspoň trošku známe. A víme, že tam asi žádní úplní marťani nejsou, že jak se říká, to znamená mimozemšťani v té podobě, jak bychom si je představovali, ale musíme hledat na exoplanetách. No a exoplaneta je tedy planeta, která obíhá kolem jiné hvězdy, než je naše Slunce. V podstatě, když se podíváte na noční oblohu a podíváte se na hvězdy, které vám tam září, tak kolem je velmi očekávané a ví se, že kolem spousty z těch hvězd, které vidíte na noční obloze, tak kolem řady z nich krouží nějaká planeta. Že tam prostě jsou planety, které obíhají stejně jako naše Země a planety sluneční soustavy obíhají kolem Slunce, tak stejně tak obíhají nějaké planety kolem jiných hvězd ve vesmíru
Těm se právě říká exoplanety, to znamená exo, něco mimo, jo, mimo náš svět. A těch planet je opravdu velké množství. Ve vesmíru se dokonce očekává, že je více planet než hvězd. Tohle jste ode mě už mohl slyšet určitě někdo z předchozích kurzů, protože to říkám velmi často a je důležité si to uvědomovat, mít to na paměti, že opravdu je možné, že ve vesmíru jsme opravdu jenom takové nepatrné, a to je pravda, že jsme takové nepatrné zrnko a měli bychom si to uvědomovat, že ten svět nám tady dal, nebo Země nám tady dala podmínky, vesmír nám tady dal podmínky, abychom tady žili a měli bychom si to vážit, protože ve vesmíru je pravděpodobně opravdu více planet než hvězd. Jak je to možné? No logicky, když si vezmete naše Slunce, tak to je jedna hvězda, kolem které krouží 8 planet. Že 8 planet, no a pokud bychom se bavili o jiných hvězdách, tak tam prostě třeba jedna ta hvězda, nebo jedna ta planeta může být, nebo dvě, nebo tři, ale klidně třeba i 10, že? To znamená, když bychom si to tak nasčítali, tak je možné, že opravdu je ve vesmíru více planet než hvězd. Jo? Koukejte se. K dnešnímu dni, jich známe, jsme objevili přes 4000. Přes 4000 exoplanet, planet, které obíhají kolem jiné hvězdy než naše Slunce. A toto, prosím vás, to je velmi důležité, toto není, to nejsou fotky těch planet. To nejsou fotky těch planet, to jsou naše představy, jak by ty planety mohly vypadat. Pakliže totiž člověk a vědec pochopí, za jakých okolností a podmínek planety vznikají, a chápete třeba to, jak vznikala, proto je tak důležité chápat, jak funguje sluneční soustava, abyste ten mohli vlastně předpokládat a používat tyhle ty poznatky i pro světy, kam nedohlédnete. Protože my ty planety opravdu, když to řeknu v uvozovkách, my je fakt nemáme vyfocené, ty planety. My vidíme to, jak se chová okolí kolem těch hvězd, kde ta planeta krouží. Jo? Takže to nejsou fotky, to jsou vizualizace odborníků. Představte si, že existuje i povolání, kterému se říká vlastně planetární grafik, a opravdu to jsou grafici, ale zároveň vědci, kteří kreslí vlastně ty, že dostanou podklady od vědců, co se tam našlo a tak dál, a oni to začnou zpracovávat do grafické podoby, aby lidé to mohli lépe rozumět a chápat. Ale podívejte se, kolik těch planet, a samozřejmě to není všechny 4000, které teda známe. A teď teda si pojďme jenom říci, nebo jenom, je důležité si říct, jak teda jsou ty planety objevené. Jak je objevujeme? Pustíme další video. Nebo víte co, čekejte, to nechám ještě takhle za chviličku. Když zkuste si představit, já možná na chviličku stopnu sdílení. Teď byste měli vidět zase mě, jenom mě. No, já se budu ukazovat chviličku. Zdravím všechny, ale prosím, nechte si vypnuté kamery. Jak my teda objevujeme ty exoplanety, ty planety, které obíhají strašně daleko? Když si vezmete, my máme úžasné teleskopy, my vidíme spoustu věcí. Viděli jste, že dokážeme vyfotit ledový nebo vodní gejzír na měsíci Jupitera, jo? Což je jako dost mazec. Ale v porovnání s tím, jak daleko jsou hvězdy, které jsou na noční obloze, tak to je pořád nic. Tady se bavíte o bilionech, biliardách, trilionech kilometrů. Jo? Obrovitánské vzdálenosti, které byste jako takzvaně chtěli jako fotit, abyste fotili nějakou planetu. A já jsem řekl, že my teda nevidíme tu planetu. My vidíme, jak se chová okolí té planety. Takže třeba ta hvězda. Koukejte se chviličku. Podívejte, já udělám jednu věc. Jo? Já pustím. Tohle už jsme taky někdy viděli, že jo? Jak svítím do obrazovky mobilem. To znamená, podívejte se, máme tady obrazovku, vidíte, jak svítí. Co to může být? Hvězda, že jo? To může být hvězda. Vy jste posluchači, vy jste ti, kteří pozorovatelé. Teď, když se koukáte na obrazovku a koukáte se na noční oblohu, řekneme si, tohle je hvězda Pepa třeba, jo? To znamená si hvězdu Pepa. A Pepa nám svítí. Pepa svítí, září na vás, tím, že září, tak ji vidíte. Žijou tu hvězdu? No a teď si představte,
že nastane moment, že ta hvězda najednou poklesne její jas. Že najednou bude svítit méně. Co se stalo? Bouchla ta hvězda? Nebo se posunula? Nebo si prostě na 10 sekund řekla, že přestane svítit? To asi ne, že? A hvězdička přece jenom, ten život je obrovitánský a nějaké změny nemusíme úplně řešit. To znamená, podívejte se, máte hvězdičku a teď si představte, že se stane opravdu tohle. Koukejte. Viděli jste, jak blikla? Viděli jste, jak blikla? Ještě jednou, koukejte. Teď si představte, že jste astronom, který pozoruje tu hvězdu a říká si, tak a já chci zjistit, jestli tam náhodou teda neobíhá nějaká planeta. Představte si, pokud máte to štěstí, že se koukáte na planetu, nebo pardon, na hvězdu, hvězda, nebo podívejte se, hvězda, můj klasický míč, ten už znáte, dokonce ta barva nám dneska sedí, že, v hvězdičce, to znamená, že máme hvězdu a teď máte štěstí, že ta soustava, a planetární soustava, hvězdná soustava, obíhá takhle tak, to znamená, že ta, to říká se tomu ekliptická rovina, ale to znamená, že ta rovina takhle tak vlastně míjí nebo protíná tu váš pohled, že vy se koukáte na tu hvězdu a najednou něco se mezi vámi a tou hvězdou objeví. A to je právě, když máte to štěstí, že ta hvězda, ta planeta obíhá kolem té hvězdy takto. A když se postaví mezi vás a tu hvězdu, tak to znamená, že ta hvězda na chviličku právě jako problikne. A nebo ne problikne, ale sníží ten svůj jas. To znamená, že najednou o trošičku méně svítí. O trošičku méně svítí. A jak to vypadá? Podívejte, ukážeme si ve videu, ale protože ho nesmím zapomenout sdílet obrazovku. Tak, jak to vypadá? Já tady mám připravené video. Tak, tohle ne, to až potom. Tak, podívejte se. Koukejte se na to. Tady máte video, ve kterém vám ukazuji, jak máte hvězdu a teď tady jakože planeta. Ta planeta nezáří, že jo? Ona jako sice planety taky jako září, ale září tím, že mají nějakou teplotu, ale to neřešme, jo? To zapomeňte. To znamená, máte sluníčko nebo jakou hvězdu a planetu, která nezáří, že jo? Víme, že přece jenom všechno, co vidíme na noční obloze jako planety, měsíce a tak dál, tak jsou prostě osvětlovány sluníčkem, že? Takže máme hvězdu, planetu. A tady máte jas, koukejte se na to, jo? Jas, brightness, to je jas, to znamená, kolik svítí ta hvězdička. Pokud ta hvězdička svítí pořád stejně, že? Pokud hvězdička svítí pořád stejně, no tak to uvidíme jako takovou čáru, že jo? Takovou čáru. No, ale jakmile se tam dostane ta planeta před tu hvězdu, koukejte, co se stane. Najednou ten jas té hvězdy se sníží. A to je přesně to, co ti astronomové hledají. Oni se koukají na hvězdu a zkoumají její jas. Jak jasná ta hvězda je. Pokud najednou poklesne ten jas, no tak se něco stalo. Něco tu hvězdu muselo zakrýt. Samozřejmě, že se nemusí jednat ani o planetu. Může se jednat o kus šutráku, nějaký asteroid, který letí přímo na vás, že jo? Který najednou zakryl tu hvězdu. Jo, může, proč ne? No ale pokud se to opakuje, pokud najednou pravidelně, třeba řekněme si, že každý rok se nám sníží pokles té jasu té hvězdy, tak každý rok, tak to znamená, že tam je planeta, pravděpodobně, která obíhá jednou za rok. Nebo dobře, co dva roky? No tak dobře, tak oběhne kolem slunce jednou za dva roky. Jo? Ale pokaždé uvidíte ten jas. Jakmile tam těch planet třeba může být několik, jo, ty křivky už jsou velmi komplikované, ale samozřejmě je to prostě princip, jak vědci opravdu toto zkoumají. Video vám samozřejmě taky pošlu, nemusíte se obávat. No ale pak je ještě jedna věc, že jo? Pak je ještě jedna věc. Představte si, že nemáte to štěstí, a já teda na chviličku zase udělám jednu věc, že nám na chviličku vypnu sdílení, zase chvilku uvidíte mě,
podívejte se, to jsme si řekli, že ta planeta se ocitne mezi vámi a tou hvězdou, takže bude klesat jas, že vlastně ona trošku stlumí ta hvězdička. A budete pozorovat, jestli se to opakuje nebo ne. Ale co když máte tu smůlu toho peška, že zrovna ty planety neobíhají takto, ale obíhají takto. Tak, že se nám obíhají takto, jo, ta planeta, jo, kolem, exoplaneta okolo hvězdičky. To znamená, že žádný zákryt neuvidíme, že? Je to logické, co by tam zakrývalo, když obíhá prostě úplně v jiné rovině, jo, než bychom chtěli. Jo, prostě ty soustavy ve vesmíru jsou naskládané různě. Jo. To jsou takové prostě talíře, že jo? Jako máme talíře, máme sluníčko, ale jako kdyby po talíři krouží planety sluneční soustavy, tak má ty talíře naskládané ve vesmíru různě. Jo? Úplně různě. A záleží, jestli máte to štěstí a pozorujete zrovna hvězdu, která ty planety má takhle naskládané nebo ne. Tak, ale bacha, my už tady něco víme, že jo? My už jsme trošku zkušení vesmírní průzkumníci a víme, že každá planeta má svou gravitaci, každý měsíc, hvězda, že všechno má svou gravitaci. No a to znamená, že i ta planeta, která bude kroužit kolem té hvězdy takto, tak s tou hvězdou něco bude dělat, protože má gravitaci. To a hvězda sice drží tu planetu na oběžné dráze kvůli toho, že ji gravitačně přitahuje, ale zároveň ta planeta, i když má výrazně nižší gravitaci, tak přitahuje i to slunce, nebo tu hvězdu. A pak to vypadá přesně tak, jak vám teď ukážu. Podívejte se. Tady máme velké M z anglického mass, jako hmotnost, a to je hvězda. A malé M jako mass, jako opět, jako hmotnost, ale už planety, proto malinké, jo? Ale to už je jednak si to označíte. A koukejte se. Ona ta planeta obíhá kolem hvězdy, což je hezké, ale tohle se dít nebude. Tohle se dít nebude, že jo, aby ta přitažlivost nebyla. Podívejte, tady jsme si ukázali, že jo, jednu věc, to je tak, když máme to štěstí, když se na tu hvězdu koukáme tak, jak potřebujeme, to znamená, že se pravděpodobně v tento moment bude trošičku stlumovat ta hvězdička, ale jakmile obíhá takto, tak se koukejte, co se bude dít. V podstatě ta hvězda s tou planetou budou mít takzvaně společné barycentrum a oni v podstatě krouží kolem toho barycentra. Takže ta planeta, která obíhá kolem hvězdy, tak gravitačně přitahuje tu svou hvězdu a hýbe s ní. A hýbe s tou hvězdou. No a v ten moment, že jo, pokud nám ta hvězda na obloze, koukejte se všichni na můj balón, pokud nám ta hvězda na obloze bude dělat toto, a teď to samozřejmě přeháním, to je strašně malinko, to si neumíte ani představit, jak malinko to je, jo? Ale lidé jsou tak schopní a vědci jsou tak bombastičtí, že to jsou schopní měřit. Tak si představte, že opravdu uvidíte, jak se vám ta hvězda v podstatě takhle mění, pohybuje. Co jiného by to způsobovalo, než interakce, než nějaká spolupráce mezi jinými mezi dalším tělesem, že? Takže toť ta důležitá věc. Samozřejmě, je tam spousta dalších aspektů. Vy jste schopni zkoumat řadu dalších věcí, jako je například ale hmotnost, že jo? Pokud záleží na hmotnosti toho tělesa, tak vy najednou zjistíte vlastně, jak hmotné je to těleso, které obíhá. Protože hmotnost rovná se gravitace, že? Takže jakmile vidím, jak se hýbe hvězda, tak najednou třeba vím, kolik váží ta planeta. Že? To jsou prostě věci, které se dají v uvozovkách velmi jednoduše i spočítat. Pokud už potom půjdete do těch dalších, složitějších problémů, tak ano, problém je to jiný. Jo? Ale tohle všechno je možné řešit a zjistit o té planetě. Jo? Je spousta dalších metod, jako je třeba zjišťování, co je v atmosféře té planety. To opravdu se taky vlastně dá, když máte to štěstí a světlo jde správně z té hvězdy. Ale to nebudeme rozebírat, jenom je to velmi
atraktivní obor, ve kterém se lidé opravdu posunuli velmi daleko a jsou schopni zjišťovat o vzdálených světech spoustu informací. Jo? Tak, nazdílíme si zpátky prezentaci. Já nám tady vypnu video. Tak, co, stopne se nám? Vypnem. A dáme zpátky teda tohleto. Znám jich teda přes 4000. No a já vám teda ukážu jednu aplikaci, kterou určitě budete chtít si třeba vyzkoušet. Je od americké NASA. Je to jenom proto, že jsme neudělali ještě lepší, ale jako to neznamená, že by NASA byla něco víc. Jo? To vám jako tak mrkám. Ale aplikace, kterou udělala americká NASA a jmenuje se Eyes on Exoplanets. A v podstatě je to software, kterým vy můžete ty exoplanety, které už známe, máme prozkoumané, jak je prozkoumávat. Teď se nacházíte v podstatě ve vesmíru, v naší galaxii a podívejte se, tady můžete vidět, kde jsou sondy Voyager, zrovna teď Pioneer 10, 1, 11, 2. Tady máme sluneční soustavu, že Pluto a další planety, tady máte Zemi. No a vy se v podstatě představte, že se koukáte na noční oblohu a všechny ty zvýrazněné vodíky, tak jsou exoplanety nebo hvězdy, u kterých byla potvrzena aspoň jedna exoplaneta. A já vám třeba ukážu jednu z mých oblíbených, jednu z takových výborných kandidátů na mimozemský život. Řeknu vám i proč. A to je hvězda Trappist. Ne proto, že by byla trapná, ale prostě proto, že se tak jmenuje. A já tady ukážu hvězdu. Letíme k ní. Tady vidíte údaje, to znamená, že je 41 světelných let daleko. Z minulého kurzu už víme, že jo, jak počítat světelné roky. Takže máme 41 světelných let daleko vzdálenou soustavu. No a tady podívejte se na to. Kolem hvězdy Trappist se objevilo dokonce, kolik to? Podívejte se, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 planet. 7 exoplanet, které krouží v tom krásném disku okolo planety. Okolo hvězdy, pardon. A podívejte se, dokonce odborníci zvládli nějakým způsobem zkoumat ty planety a podle jejich parametrů dokonce odhadují, že třeba na tady téhleté planetě, na Trappist 1F, takže by se opět měla nacházet kapalná voda. Takže v mimozemském světě by se opravdu měla nacházet mimozemská voda, když to tak řekneme. No a prosím vás, teď už, jelikož se nám pomalečku blížíme ke konci a já jsem toho chtěl probrat ještě spoustu, tak ještě prosím zbystřete a dejte mi chviličku, já něco dokončím, jo? Podívejte se, to znamená, máme hvězdu a máme planety, 7 planet soustavy Trappist. Ale důležitá věc, která je, my jsme si říkali, že chceme vodu a chceme vodu v kapalném skupenství, jo? Protože to hledáme. Proto je tak důležité něco, jako je obyvatelná zóna. Takzvaná habitable zone. Habitable zone je obyvatelná zóna. A ta se vám tady kolem té hvězdy naznačila. Co to ta habitable zone, obyvatelná zóna je? Je velmi jednoduché. Zamyslete se nad tím. V podstatě ta habitable zone, ta obyvatelná zóna, má souvislost hlavně s vodou. Opravdu s vodou. No a znamená to, že v podstatě pokud jste, vaše planeta obsahuje vodu, jo, třeba tady tyhle ty první tři, ale jste ke sluníčku nebo k hvězdě blízko, no tak je tam moc teplo a voda se vypaří. Pokud budete moc daleko, tak tam bude velká zima, voda bude pořád zmrzlá. To znamená, obyvatelná zóna je vzdálenost od hvězdy, kde může právě vaše voda být v kapalném skupenství. A tady koukejte, dokonce tři planety v tomto systému obíhají v obyvatelné zóně. Každá hvězda ji samozřejmě má jinou tu obyvatelnou zónu. Zamyslete se nad tím. Každá hvězda má jinou obyvatelnou zónu a je to prostě proto, protože jsou různě teplé. Různě ohřívají to své okolí tu svoji soustavu. Jo? A tady opravdu si můžete zkusit vyhledat cokoliv. Nemusíte zadávat podle jména, můžete si jenom vzít a náhodně kliknout na svítící objekt, koukejte se, přeletíte tam a vyskočí vám několik informací o té hvězdě. Podívejte se, tady máme hvězdu vzdálenou 1600 světelných let,
Tady máte dokonce, jak dlouho byste tam jeli. Podívejte se autem, byste tam jeli 19 miliard let. Jo, bilion je anglicky miliarda, to znamená 19 miliard let byste tam třeba jeli. Když se podíváme na obyvatelnou zónu, koukneme na to, jo, podívejte se. Jo. To znamená, ta planeta obíhá tady. Ta planeta obíhá strašně blízko k té hvězdě, to znamená, těžko tam bude voda, protože je strašně blízko a obyvatelná zóna té hvězdy je velmi daleko. Jo? A tím, že neobíhá v obyvatelné zóně, pravděpodobně tam ta kapalná voda nebude. Jo? Sam odkaz na tuto aplikaci vám pošlu, můžete si proklikat, je to fakt prča. Najdete tam spoustu věcí, spoustu zajímavostí. Já budu strašně rád, když mi třeba potom pošlete, třeba, že jste něco objevili, že vás něco zaujalo, nějaká planeta, hvězda a tak dále. Jo? Pošlu vám to do mailíku zpětně. A prosím vás, a ještě teda jednu věc, musíme teda už pomalu končit, abychom stihli dotazy. Důležitá, tady jsou jenom ukázka toho, jak objevujeme, to znamená, to jsme si nějakým způsobem řekli, že ta metoda, že to míjí slunce, no, tu hvězdu, nebo to s ní hýbe a tak dál. A tady jsou třeba i ukázka teleskopů, ten uprostřed je třeba evropský teleskop Keops, který právě opravdu bude charakterizovat, bude se snažit přesněji pochopit ty planety, které obíhají kolem hvězd. Toto je už vysloužilý dalekohled Kepler a toto je funkční, aktuálně fungující sonda TESS, která vyhledává další exoplanety. No a z čeho jsou ti mimozemšťani tvořeni? Tohle už jste, doufám, všichni viděli. Periodická soustava prvků. A prosím vás, tohle je právě věc, která je taková velmi až filozofická, nad kterou, která je složitá na vysvětlení. Je škoda, že máme málo času. Já doufám, že se na dotazy dostaneme. Vy chcete život. Pokud hledáte život ve vesmíru, tak ten život musí být složený z něčeho, co je tady. Tohle jsou prostě podmínky, to jsou pravidla vesmíru nějakým způsobem zase. To znamená, musíte být složeni z toho, co je tady. Tohle je totiž něco, co produkují hvězdy, co vytváří hvězdy a šíří to vesmírem. Jakmile hvězda vybouchne, tak to odvane do celého širého vesmíru. A z toho jsou potom formovány planety a tak dále. Proto my jsme se mohli vyvinout, protože jsme složeni tady z té periodické soustavy prvků. V různých poměrech, že jo. Tady máme vodík, že jo. Pokud si ale vezmeme vodu, to je H2O, že jo. To znamená dva vodíky a jeden kyslík, jo, H2O. No ale co je v nás v obrovitánském množství? Uhlík, dusík, jo. Uhlík, že jo, my jsme tvoření, my jsme na bázi uhlíku, takže my budeme hledat život na bázi uhlíku, ve formě uhlíku. Žádnému jinému životu, než na bázi uhlíku, zatím nerozumíme, jo. Takže tohle budeme hledat. A teď prosím vás, jedna věc, stopnu sdílení. Podívejte se. Když si vezmeme, jak vlastně nejsme vzácní, jo, teď bude takové trošku, poslouchejte, zamyslete se nad tím. Když si vezmeme nejčastější prvky ve vesmíru, to jsou ty kolonky, které jste teď viděli, jo, každá ta kolonka, každý ten čtvereček nebo obdélníček, tak byl jeden prvek, jo, vodík je prvek, kyslík je prvek, uhlík a tak dál, zlato, hliník, stroncium třeba, jo, to jsou prvky. A když si vezmeme nejčastější prvky ve vesmíru, tak já vám je vyjmenuju, jo. Vodík, helium, kyslík, uhlík, dusík. To jsou nejčastější prvky ve vesmíru. A když se podíváme, jaké jsou nejčastější prvky v nás, v člověku, tak se koukejte. Vodík, kyslík, uhlík, dusík. To jsou čtyři nejčastější prvky v našem těle. A to je pět nejčastějších prvků v celém vesmíru. Ve hvězdách, v planetách, ve všem možném. Jo? Dohromady nejčastější prvky ve vesmíru a prvky v nás nejčastější, v lidech. Chcete mi někdo říct, že jsme vzácní? My jsme tvořeni z toho nejběžnějšího, co se ve vesmíru nachází. Představte si, když si vezmeme tyhle ty čtyři, tak to se přesně překrývá. Co nám tam akorát se nepřekrývá? Helium. Kde použijete helium? No, když chcete znít jako Mickey Mouse nebo si nafouknout balónek, že? Takže vám je k ničemu. Pokud chcete znít jako Mickey Mouse, tak si helium dejte a budete znít jako Mickey Mouse, bude ho větší množství ve vás. To je tak na chviličku všechno. A tohle. Ale helium je chemicky inertní, to znamená, že nereaguje s ničím jiným. Je to vzácný plyn. Takže ono na jeho bázi nemůže existovat život.
Ale podívejte se na to, všechny ostatní čtyři, my jsme tvoření z toho nejběžnějšího, co je ve vesmíru. Takže my budeme hledat mimozemský život, budeme hledat samozřejmě zase na bázi uhlíku. Uhlík je nejreaktivnější prvek, která druhý v podstatě, ale jasně jeden z nejreaktivnějších prvků, které jsou ve vesmíru. Takže pokud budete chtít tvořit něco tak komplexního, složitého, komplikovaného, jako je život, tak to založíte na bázi uhlíku. Takže my hledáme na bázi uhlíku, hledáme vodu, hledáme známky o tom, že tam jsou podmínky vhodné, hledáme. Zatím nemáme důkaz, hledáme. Ale určitě tam někde jsou. Ve vesmíru je více planet než hvězd. Ve vesmíru je více planet než hvězd. A je velmi nepravděpodobné, že by tam život někde nebyl. A budu citovat Carla Sagana. Carl Sagan, jeden z nejslavnějších popularizátorů astrofyziku své doby, tak ten řekl, pokud jsme ve vesmíru sami, tak je to neskutečné plýtvání místem. Jo, to znamená, já věřím, že neplýtváme místem, že v mimozemský život ve vesmíru opravdu je, možná i za dveřmi, možná opravdu i na těch měsících Jupitera, Saturnu a tak dále. Jo? Tak, předtím, než ukážu s dovolením poslední slide, protože to je nalákání na příští kurz, ukážu vám s dovolením, kde já to mám. Ne, tady to nemám. Tady jo, jsem tady, tady to mám. Tak, a příště, prosím vás, je vidět, že na mimozemšťany jsme mohli strávit klidně 2 hodiny, že jo? Ale na příště jsem už vybral a bude se to jmenovat Pochopme konečně gravitaci. My jsme tady už měli kurz, který se jmenoval Pochopme stav bez tíže astronautů, že jo? Což snad už tak chápeme, ale co je to vlastně ta gravitace? A bude to opravdu velmi, velmi interaktivní kurz, bude to opravdu o tom, že vám budu ukazovat, budu chodit s kamerou na jednom modelu, na jednom takovém exponátu, když to tak řeknu, abyste gravitaci pochopili, jak funguje, jak se chová, jak se projevuje a pak vám to začne všechno opravdu se spojovat.